Dobrý den, vítejte na našem YouTube kanále Nikon Česká republika. Moje jméno je Barták Filip a dnes se spolu podíváme na aplikaci SnapBridge. Tato aplikace slouží hlavně k tomu, abyste mohli spojit svůj fotoaparát s mobilním zařízením, jako je tablet nebo mobilní telefon. Aplikace umožňuje spoustu věcí od ovládání fotoaparátu přes stahování fotografií a případně i rychlého sdílení. Dále nabízí možnost spouštění natáčení videa a to všechno v jedné pohodlné aplikaci, která funguje jak přes rozhraní Bluetooth, tak také přes rozhraní Wi-Fi. Záleží jenom na tom, jak dalece budete nároční. Takže pokud chcete používat vlastně svůj mobilní telefon a svůj fotoaparát a mít vždy po ruce vlastně ty kvalitní snímky z fotoaparátu přímo v mobilu, tak abyste je mohli rychle sdílet, tak právě aplikace Snapbridge by vám toto měla umožnit. Tak, v první řadě se podíváme, co s čím, jak funguje, tedy jaké fotoaparáty můžete s aplikací Snapbridge a svým zařízením propojit. Co se týká zařízení, jako jsou telefony a tablety, tak tam je to poměrně jednoduché. Podporované jsou všechny s operačním systémem iOS nebo iPadOS a většina přístrojů s operačním systémem Android. Tak, Když se podíváme na naše stránky webové, tak tam máte v sekci produkty, pod kategorie aplikace a software, tak tam se právě můžete podívat na Stebridge a na těchto stránkách si můžete najít vlastně kompletní seznam podporovaných fotoaparátů a jejich technologií. Je to dole které fotoaparáty jsou kompatibilní s technologií Snebridge. Tady je kompletní seznám. Ten, když si rozkliknete, tak uvidíte vlastně, jaké přístroje jsou kompatibilní s touto aplikací, to znamená všechny Z, většina novějších zrcadlovek a ty nejnovější kompaktní fotoaparáty a jedna kamera. Také je zde potom i seznam toho, co který fotoaparát vlastně s tou aplikací SneBridge bude umožňovat. Tady je třeba rozdíl, když se podíváme na 3500 na naši základní vlastně zrcadlovku, tak ta, protože nemá Wi-Fi, tak tam jsou vlastně vyškrtnuté ty funkce, které jsou právě přes tu Wi-Fi, ale ty, co jsou přes Bluetooth, tak fungují. Takže to je, co se týká vlastně toho, co s čím funguje a my si dneska ukážeme za prvé, jak propojit tu aplikaci SneBridge s telefonem a s fotoaparátem, jak ji stáhnout a jak vlastně využívat ty funkce, které tam máte k dispozici. Tak podíváme se první na stažení té aplikace do vašeho mobilního zařízení. Tak první si ukážeme, jak stáhnout aplikaci SnapBridge do zařízení s operačním systémem iOS, ať už je to mobilní telefon nebo tablet. Já pro pohodlnost použiju tentokrát tablet. Tak když se podíváme přímo na tablet, tak najdeme si možnost stahování aplikací. U Apple zařízení je to App Store, to je tahle ta ikona. Tak podíváme se do App Storeu. Zde ve vyhledávání si zadáme SnapBridge. SnapBridge, Enter. Tak a hnedka jako první vlastně nám vyběhne SnapBridge foto a video. Takže dáme stáhnout. Pokud ji stahujete poprvé, tak možná budete muset se přihlásit vlastně ke stažení té aplikace a musíte mít samozřejmě vytvořený účet na Apple, abyste vůbec mohli stahovat aplikace z App Store. Tak počkáme, až se aplikace nainstaluje. Mezitím si řekneme, vlastně, co všechno bude potřeba. Hned na začátku, po nainstalování té aplikace, bude potřeba vlastně odsouhlasit všechny věci, na které se vás aplikace ptá, jako je vlastně využití polohových služeb, využití vlastně internetu, využití vstupu do galerie fotografií, protože všechny tyhle ty věci, pokud vy neodsouhlasíte na tom zařízení, tak vlastně ta aplikace nemá možnost správně fungovat. Takže dáme otevřít. Tak, aplikace na výšku, takže já si dám ten tablet takhle, abyste to lépe viděli. Takže právě teďka se mě ta vlastně aplikace, jestli může, jestli povolím vlastně vstup ke všem fotkám, což musím udělat, pokud chci, aby ty fotografie byly, bylo možné ukládat do toho zařízení, tedy stahovat. Takže dáme povolit přístup ke všem fotkám. Dále se mě ptá, jestli povolím přístup k rozhraní Bluetooth, což je vlastně jedna z věcí, se kterou on pracuje pro spojení s tím fotoaparátem, takže musím dát taky potvrdit. No a teďka vlastně se ta aplikace inicializuje. V případě, že vlastně jsou ještě novější aktualizace a data, tak se vás aplikace zeptá, zda může tyto nové informace stáhnout. Je dobré určitě jí to povolit. Takže stáhneme si ty nejnovější data o fotoaparátech, tam právě jsou třeba zakomponované ty nejnovější fotoaparáty, tak, aby správně fungovaly. Tak, stahování je dokončeno, hotovo. Musím odsouhlasit licenční podmínky a můžu začít. Takže tady už máme připravenou aplikaci pro párování, takže teďka si podíváme na... To je jak vlastně spustit to párování na fotoaparátu. Uvidíte, že jak ta aplikace přímo na tabletu nebo na telefonu vás navádí krok po kroku, jak spárovat vlastně to zařízení, tak stejně tak tu nápovědu budete mít i u fotoaparátu. Takže se můžeme podívat teďka přímo do menu fotoaparátu, jak najdeme vlastně tu samotnou funkci a spojíme vlastně fotoaparát s telefonem. Tak, vezmeme si fotoaparát, v tomto případě použiji 50 a přepneme se do menu přístroje. Tak, tady máme menu a v menu, v položce menu nastavení, v tom klíči, najdeme položku připojení k chytrému zařízení. Ta je tady níž, takže připojit k chytrému zařízení. Teďka máme vypnuto, takže zapneme párování přes Bluetooth. Dáme OK, dáme spustit párování a fotoaparát vlastně nám ukáže, jak se bude hlásit přímo v té aplikaci Snapbridge. Takže se zase přepneme do aplikace Snapbridge. Tady vidíte ten fotoaparát s tím názvem. Vždycky je to vlastně název toho fotoaparátu a jeho výrobní číslo. Dále vlastně dáme připojit na aplikaci Fotoaparát, vybereme si, jestli se bude jednat o zrcadlovku, bez zrcadlovku nebo kompaktní fotoaparát. Tady už aniž bych vlastně kliknul na cokoliv, tak on už našel ten fotoaparát, protože vlastně si ho všimnul, takže jsem ani nemusel zadávat, že je to vlastně zetková řada, takže pouze kliknu na to výrobní číslo s tím názvem toho fotoaparátu. Aplikace mě ještě vyzve k tomu, že bude potřeba ještě jednou potvrdit párování a párovací kód. Takže dáme, že tomu rozumíme. Teď se připojujeme. První připojení může trvat trošičku delší dobu, pár vteřin. Musíte mít samozřejmě na zařízení povolené použití Bluetooth. Kdybyste tam neměli vlastně, kdybyste měli zakázaný Bluetooth, tak vlastně on se nemá jak spojit. Tohle je ta druhá obrazovka, na ní se za vteřinku objeví vlastně zase stejný název Z50 a výrobní číslo toho fotoaparátu. Tak, vidíme, že se nám objevilo, klikneme na něj. A teď se nám vlastně objevil párovací pin. Ten samý pin vlastně vidíme i tady na fotoaparátu. Takže dáme párovat Tady dáme OK a tím vlastně jsme proces připojování toho fotoaparátu s tou aplikací zvládli. Tady vidíte, že fotoaparát už je připojený a aplikace se nás ještě zeptá na pár dalších věcí. Autolink je vlastně automatické připojování toho fotoaparátu, pokud je aplikace zapnutá. Takže tu si můžeme nechat zapnutou. A když dáme on, tak potom se nás zeptá, jestli chceme automaticky stahovat všechny fotky, které vlastně se pořídějí, synchronizovat čas a nebo synchronizovat i pozici. To znamená, vlastně ten telefon nebo tablet má uh, většinou u sebe vlastně v sobě gps takže pokud vlastně ten tablet nebo telefon ví, kde je, tak dokáže tuto informaci předat vlastně do fotografií, které byly aktuálně vyfocené. To je docela šikovná věc, ale já bych třeba doporučil ten, to automatické stahování veškerých fotek, které vyfotíte, vlastně zakázat. Takže já si tohle to odkliknu, ale nechám tu synchronizaci času a data. Je to proto, že je lepší si spíš vybrat ty dobré snímky, které si do toho telefonu Vlastně připojíte nebo pošlete, protože jinak by vám velice brzy mohla dojít paměť v tom telefonu. Takže odsouhlasíme. Tady vlastně se mě zeptá, zda může používat vlastně ta aplikace záznam o poloze. Takže ano, já teda tam dám povolit pouze při používání aplikace. Je to pohodlnější, že vlastně nebude neustále se připojovat. Tak další informace o tom, jak to funguje. A máme všechno připojené. Párování kompletní. Máme připojenou Z50. Tady je krátký průvodce toho, co vlastně ta aplikace umožňuje, to znamená, jak je vlastně umožňuje spojení s fotoaparátem, tady vlastně jakou technologii využívá pro to spojení, jestli Bluetooth nebo Wi-Fi, protože to se dá přepínat. Tady máte vlastně obrázky, které jste vyfotili, tady je cloudové úložiště, k tomu se ještě dostaneme. Tak, máme hotovo. Povolit zasílání oznámení, to je docela šikovné povolit, protože když vám vyjde třeba nový firmware na fotoaparát, tak vám umožní vlastně, dávám to jako zprávu a vy můžete ho rovnou stáhnout, takže dáme povolit. Tady už vidíte, že vlastně právě Z50 umožňuje aktualizaci firmware, takže to si ukážeme potom dál ve videu. Takže máme spojenou, máme vlastně telefon, teda tablet a fotoaparát propojený. Tady ještě u fotoaparátu se přepneme, do menu a já vám ještě ukážu jednu věc, kterou je dobré vypnout, a to je odesílat ve vypnutém stavu. Můžete to mít zapnuté, ale přeci jenom je to trošičku ošemetné, protože vy vypnete fotoaparát, myslíte si, že vlastně v pohodě, že byl nabitý na danou vlastně kapacitu té baterie, a když necháte to odesílat ve vypnutém stavu, tak on se neustále vlastně trošku vybíjí, když třeba posílá větší množství fotek a podobně. Takže tohle je zrovna jedna z věcí, kterou já vždycky vypínám, co se týká toho Snapbridge. Tak jo, máme připojeno a podíváme se na připojení vlastně ještě s operačním systémem Android. Tak, aby to bylo zajímavější, tak si pro spojení s Androidem zvolím zrcadlovku, konkrétně model D5600, tak abyste věděli, co budeme propojovat. První se tedy podíváme na ten tablet, takže uh, u Android přístrojů musíte najít aplikaci Obchod Play, což je vlastně aplikace podobná tomu App Store u Apple, abyste mohli stahovat uh, různé aplikace. Takže klikneme si. Uh, platí to samé, že musíte být vlastně přihlášení uh, k tomu Obchod Play, ten, to znamená mít nějaký účet vlastně u Google a propojený vlastně s tím zařízením, abyste vůbec mohli stahovat ty aplikace. Takže zase dáme si vyhledávání, napíšeme SneBridge. hnedka první položka nám vyběhla snebridge, dáme instalovat, počkáme, až se aplikace nainstaluje a stejně vlastně jako u toho Apple zařízení budeme vlastně spárovat, budeme muset povolit vlastně tě, té aplikaci přístup k různým technologiím, jako jsou právě síťové funkce, Bluetooth a přístup k fotografiím. Tak máme staženo, teď se instaluje. Vidíte, že tam probíhá instalace, takže po nainstalování té aplikace si ji můžeme spustit, otevřít, takže rovnou ji můžeme takhle otevřít odsud. Tak, aplikace na výšku. Takže dáme zase. Snapbridge chce přistupovat k fotkám, tomu musíme dovolit. Zase jsou k dispozici vlastně novější data o fotoaparátech, tak je stáhneme. Tak, stahování je dokončené a musíme odsouhlasit vlastně licenční ujednání a podmínky. Takže zaškrtneme políčko a dáme start. A teď už jsme vlastně v té samé obrazovce jako předtím pro připojení fotoaparátu. Takže dáme. Teďka se podíváme na fotoaparát. Tak, vezmeme si fotoaparát, značkneme tlačítko menu. V menu, vlastně šipkou doleva, se dostaneme do záložek karet, tam najedeme na menu nastavení, na ten klíč. A stejně jako předtím uzetka, tak i u zrcadlovky si najdeme položku připojit k chytrému zařízení ta je tady dole. Připojit chytrému zařízení. Teď je vidět, že je zašedlá. Pokud je ta položka zašedlá, tak je to proto, že mám tady zapnutý režim v letadle. To znamená, že jsem zakázal vlastně využití veškerých síťových funkcí. Takže zakážeme režim v letadle a vidíte, že už se mi to připojit chytrému zařízení zobrazuje. Rozkliknu si ho a zase tu bude vlastně nápověda krok po kroku, jak vlastně připojit ten fotoaparát k tomu, tomu mobilnímu zařízení. Dám OK chci připojit. V případě, že máte přístroj z NFC, tak můžete vlastně při přiložením toho přístroje získat rovnou to párování a ty kódy. Já takovou možnost nemám, takže dám OK. A teďka vlastně aplikace zase mi ukazuje, že na chytrém zařízení, jaké vlastně, jaký fotoaparát s jakým číslem mám najít. Tak, přepneme se zase zpátky do tabletu, takže dáme konek kamera, připojit Fotoaparát, zase zvolíme, tentokrát se mě tablet zeptal, jestli můžu používat loutučko, takže určitě povolit. Jaký fotoaparát chci vlastně připojit, takže při, chci připojit zrcadlovku tentokrát. A mám odsouhlasit, vlastně zase používání toho té aplikace. Povolit snadný přístup k poloze tohoto zařízení. A tady už se mi objevil vlastně ten fotoaparát s tím správným výrobním číslem. Připojím. Jo, tady vidíte vlastně, že a, to číslo bylo stejné, z TD 5600, a tady už jsme zase u toho párování, to znamená, je tam kód, ten zkontroluji, že je na přístroji stejný, dám párovat a na přístroji dám také párovat. Tak, připojení k zařízení, na fotoaparátu OK, další. Stáhnout data o poloze, to znamená tedy využívání té to, to GPS souřadnic. Synchronizovat hodiny, to je dobré hlavně, když se cestujete, tak aby fotoaparát byl vždycky správně nastavený. A máme hotovo, takže fotoaparát je připojený. V aplikaci to samé. Zase je tam ten autolink, to znamená zapneme AutoLink, aby se automaticky připojoval k zařízení, vypnu si automatické stahování všech pořízených fotografií, budeme si je vybírat, necháme synchronizaci času a necháme synchronizaci o poloze. Odsouhlasíme. Tady jsou další nějaké doplňkové informace a můžeme začít párování kompletní. Zase krátké, krátké provedení tou aplikací, to znamená Autolink, automatické vlastně připojování, technologie použitá ke spojení s telefonem, galerie fotografií, které jsme stáhli, a cloudové úlozy, i žiště. Takže máme odsouhlaseno, ještě tam dáme možnost povolit aplikaci běžet na pozadí. To je docela dobré, když potřebujete stahovat některé fotky, ale nechcete mít ten telefon nebo tablet přímo po ruce, jakoby v ruce a ovládat ho, ale chcete, aby vlastně rovnou na pozadí on prováděl ty akce. Dáme povolit. A to je všechno. Tady vidíte vlastně fotoaparát, vidíte jeho výrobní číslo a že je momentálně spojený přes Bluetooth. Takže se teďka podíváme, jak na tu aplikaci, co všechno vlastně umožňuje a jak ovládat jednotlivé funkce toho fotoaparátu přes aplikaci SnapBridge. Tak, pokud máme tedy propojený fotoaparát s mobilním zařízením, ať už je to tedy tablet nebo telefon, u mě v případě tablet, tak si podíváme, jak vlastně ovládat tu aplikaci a co všechno umožňuje. Tak. Pokud se podíváme na rozhraní té aplikace, tak je tam ten Autolink, ten už jsme si nastavovali na začátku. To jsou ty možnosti, co vlastně s tím zařízením dělat. Takže si je zapneme, vrátíme se zpátky, tady vidíme připojený fotoaparát. Můžeme rovnou vlastně stahovat fotografie, které jsou pořízené na kartě, to je ten Download Pictures. Tady se nás aplikace zeptá, zda li může použít vlastně Wi-Fi k tomu propojení, protože přes Wi-Fi je to stahování rychlejší, takže dáme povolit. A teďka vlastně se aplikace připojuje na Wi-Fi. Dáme připojit chviličku počkáme a i když jste třeba připojený na jiném zařízení, třeba u sebe na síti, tak vlastně se ta odpojí a připojí se vlastně ta ve fotoaparátu. Takže tady vidím vlastně fotografie, které mám momentálně na kartě, takže pokud bych chtěl nějakou fotografii třeba stáhnout, takže na ní kliknu, buď to si takhle otevřu a dám dole download, a můžu si vybrat, zda ji budu stahovat ve dvoumegovém rozlišení, které bohatě stačí na to, abych vlastně to poslal někam na sociální sítě nebo e-mailem, anebo v originální vlastně plné velikosti, takže dáme třeba originální. To bude samozřejmě trvat vždycky trošičku déle, záleží na rozlišení vlastně toho vašeho fotoaparátu. Tak máme staženou aplikaci. Pokud bychom chtěli stahovat více fotografií, dáme nahoře Select, Vybrat a zvolíme si fotografie, které chceme třeba stáhnout. Dáme download a zase se nás přístroj zeptá, jestli chceme plnou kvalitu nebo dvoumegové rozlišení. Tady zvolím třeba dvoumegové rozlišení. Tak, teďka vlastně nám to zahlásilo, že se vypnula ve fina postažení těch aplikací. Nahoře nám vyběhla hláška, že vlastně fotky byly stažené. Takže tady, když se podřepnu do galerie uprostřed, tak vidíte vlastně stažené ty fotografie, které jsme chtěli. Vrátím se zpět, ještě do toho stahování fotek. Tak tady na tom Display Options si můžete vybrat, jestli se budou zobrazovat vlastně videa a JPEGy, nebo videa a RAW format a jakým způsobem vlastně se bude pracovat s těmi obrázky. Nebo si můžu nechat zobrazit jenom videa nebo jenom fotografie bez videí. Takže potom záleží jenom na tom, co máte všechno na kartě. Teďka vlastně jsou tam, mám tam jenom videa a RAW formáty, ty momentálně na kartě nemám, takže se nezobrazuje nic. Takže pokud se vám nic nezobrazuje, tak pravděpodobně nemáte zaškrtnuté vlastně ty správné položky. Takže tam si zase zpátky JPEGy. Teďka mi to zobrazuje jak fotky, tak videa. A když to potvrdím, tak vidíte, že se mi zase zobrazují ty fotografie správně. Tady jsou potom i informace o tom, jestli je to JPEG nebo je to video. Tak, jdeme zpět. Teď se podíváme, jak vlastně můžeme fotoaparát ovládat. Pokud už máte připojenou Wi-Fi, tedy ten fotoaparát přes Wi-Fi k tomu zařízení, tak se vám zobrazí vlastně tady nahoře ikonka Wi-Fi a díky tomu vlastně už nemusíte znovu potvrzovat to připojení na wi -Fi. Pokud jste ale rovnou tu aplikaci zapli, tak při zmášnutí vlastně to remote fotografii, no ovládání, tak se vám vlastně znovu objeví ta hláška, zdali chcete použít vlastně ten použít vlastně to připojení přes Wi-Fi. Tak pokud chceme ovládat ten fotoaparát přímo a se všema funkcemi, tak je potřeba tady nahoře vlastně na přístroji přepnout do manuálního režimu a díky tomu můžete ovládat všechny funkce toho fotoaparátu, co se týká expozice. Tak. Můžete přes ten tablet i zaostřovat, to znamená čuknutím vlastně na správné místo můžete zaostřit, můžete měnit čas závěrky, Můžete měnit clonu, clonové číslo, případně můžete měnit korekci expozice. Jo, vidíte to rovnou, vlastně ten výsledek vidíte rovnou na tom tabletu, jak to bude vypadat. A pokud nemáte zapnutou funkci auto ISO, tak můžete měnit i vlastně ISO citlivost a pak vyvážení bílé barvy, takže můžeme měnit i vlastně barevnost té scény. Tady vidíte ty rozdíly. Tak, necháme to sluníčko. No a pak samozřejmě ovládat fotoaparát, tedy vlastně tu spoušť. Takže teďka vlastně se vyfotila fotografie a ve 2 MB rozlišení se rovnou uložila do té galerie snímků. My můžeme tady v dalším nastavení si zvolit, jestli chcete vlastně využívat stahování fotek zase v plné velikosti nebo ve dvoumegovém rozlišení, když ovládáte ten fotoaparát přes tuto aplikaci. Jinak na kartu se samozřejmě ukládá ta fotka v plné velikosti. Tak, pak je tam ještě opožděná spoušť, self -timer, můžete si vybrat 3 až 10 vteřin, a poslední je vlastně živý náhled, to znamená, jestli chcete se dívat na ten záběr, anebo vám stačí pouze ovládání expozice a spouště. Tak, my se tady podíváme na ten záběr, takže máme to zapnuté, můžeme fotit, takže vždycky, když vlastně zmášnu, tak vyfotím. Stejně tak můžu vlastně i natáčet video, takže tady nahoře se přepnu z fotorežimu do videorežimu, Vidíte, že se mi trošičku změnil záběr, protože vlastně video je ve formátu 16:9 a můžu spouštět nahrávání vlastně videosekvencí. Tak, všechny pořízené záběry a snímky potom najdete v galerii. Buď to tady dole, vlastně máte malý náhled fotky, podobně jako u telefonu, tím se rovnou dostanete do galerie, do posledních záběrů, které jsou vlastně stažené přes tu aplikaci tak stejně tak se tam můžete dostat potom z té hlavní nabídky. Vidíte, že vlastně u toho foťáčku se objevila tečka, to znamená, že jsou tam nějaké nové snímky pořízené, takže kouknu a mám tam vlastně přímo ty záběry, které jsme teďka udělali. Další zajímavou funkcí, kterou tato aplikace umožňuje je vlastně za prvé upozornění na nový firmware a také jeho stažení do fotoaparátu. Takže pokud vlastně se vám objeví tady, že je nový firmware k dispozici pro vaši kameru, tedy pro připojený fotoaparát, tady konkrétně pro Z50, tak můžete dát go. A tady vlastně máte možnost stažení toho firmware. Když odsouhlasíte tedy, že rozumíte tomu, že se stáhne nový firmware pro váš fotoaparát, tak vlastně dojde ke stažení toho firmwareu rovnou na kartu toho přístroje. Aplikace vám dokonce i ukáže, že je třeba stav baterie už nízký. Tady to vidíme, vlastně, že nám bliká baterka, takže by bylo dobré ten fotoaparát nabít. Není vybitý sice ještě úplně, ale pro ten běh té aplikace a hlavně přes Wi-Fi, tak je to potřeba. Ta aplikace vlastně sama vypne, když ta baterie klesne pod nějakých 20%, takže vždycky vlastně vás to neomezí na tom fotografování samotném. Tak, teď si ještě ukážeme, jak vlastně do té aplikace připojit ještě další fotoaparát. Pokud máte vlastně přístrojů více, které podporují tento systém vlastně přes Snapbridge, tak můžete vlastně do té aplikace připojit více fotoaparátů a potom mezi nimi přepínat. Tak, podíváme se na to, jak připojit další přístroj. Pro připojení dalšího přístroje je potřeba vlastně vejít do nastavení, to znamená vlastně tady nahoře máte nastavení. Tak já si přepnu tablet a dáme přidat kameru. Zase nám to nabídne, vlastně, jaký fotoaparát chceme připojit, takže dáme Z, konkrétně budeme připojovat ze čestku. Tak, můžeme si vybrat, jestli chceme využívat jenom Wi-Fi nebo Wi-Fi i Bluetooth. Dáme Wi-Fi i Bluetooth. A zase je tu nápověda, vlastně, jak postupovat ve fotoaparátu. Tak se přepneme do fotoaparátu, zmášneme si menu, najedeme do vlastně záložky menu nastavení a dáme připojit chytrému zařízení. Párování Bluetooth, spustit párování. A tady vidíte, že nám už i na té aplikaci vyběhla zase, nebo konkrétně ze sedmička s tím výrobním číslem, takže ji potvrdíme. Budeme muset ji potvrdit ještě jednou přes Bluetooth. Tak, počkáme, až vlastně přístroj najde ten fotoaparát. Tady se nám zase zobrazí znovu to výrobní číslo s tím názvem toho fotoaparátu. Tak, vidíme ho tu. Klikneme na něj. A teď se nám objeví i na fotoaparátu vlastně párovací kód i na tom zařízení, takže dáme párovat a na fotoaparátu potvrdíme OK. A tím vlastně dokončíme to párování. Tak, na aplikaci se nám taky objeví párování kompletní. Teď už toho nebude chtít tolik potvrdit, jako při tom prvním párování, protože už jsme odsouhlasili, že ta aplikace smí vlastně využívat některé ty funkce. I zde vidíme vlastně nahoře, že je už dostupný nový firmware, takže můžeme si to rovnou vyzkoušet. Dáme go. Tady je informace o tom, jaký firmware to bude, a když to potvrdím, tak vlastně. Ten firmware se mi potom stáhne do toho novějšího zařízení. Tak, tady máme vlastně to ovládání úplně stejné. To znamená, pokud já budu chtít třeba ovládat ten fotoaparát a Remote fotografii, zase se mě zeptá na Wi-Fi a připojí se vlastně k tomu přístroji novému. Potvrdíme využití Wi-Fi. Tak a teď jsme vlastně v ovládání toho fotoaparátu. Zase můžeme ovládat veškeré informace, veškeré vlastně nastavení třeba expozice. Takže si změníme expozici na stovku ISO a dáme tam třeba vyšší světelnost. Tak, vidíte vlastně, že každý ten můj zásah něco udělá s tou fotkou, smaví, zesvětlí, to znamená, můžu teďka využívat vlastně i ten autofokus a můžu vlastně pracovat s tou spouští. Zase mi fotím fotku, fotka se mi automaticky stáhne do přístroje a já ji pak najdu vlastně tady nahoře v té galerii. Tady máme vlastně tu fotografii vyfocenou a dole vlastně vidíte i informace, že tohle bylo vlastně z fotoaparátů Z7 s 50 objektivem, zatímco třeba tahle ta fotka byla z Z50 a zazumováno bylo na 38 mm. Takže vidíte tam i ty informace o těch fotografiích, jak jste je pořídili. Tak samozřejmě stahování fotek je úplně stejné, tam vlastně rozdíly žádné nejsou. Tak, poslední věc, kterou bychom se podívali v téhle té aplikaci, protože jsme si prošli jak vlastně prohlížení, stahování fotek, tak ovládání vlastně toho fotoaparátu, tak je možnost vlastně připojit se k Nikon Image Space. Nikon Image Space je cloudové úložiště, které nám umožní vlastně využít ten cloud až na 2 GB v případě, že nebudete registrovaní u Nikonu, ale pokud si vlastně uděláte registraci a zaregistrujete tam přístroj, který máte, tak vlastně se vám otevře až 20 GB vlastně volného místa, kam můžete ty fotografie potom ukládat. Takže díky tomu máte možnost potom využít další třeba pro zálohy na dovolené a podobně další místo a ty fotografie se můžou vlastně ukládat na ten Nikon Image Space té aplikace i automaticky. To znamená, cokoliv vyfotíte do té aplikace nebo stáhnete do té aplikace, tak se automaticky pošle na ten Nikon Image Space. Když dáme Start, tak bude chtít teďka přístroj přes Wi-Fi vlastně ideálně posílat ty fotky, protože ty fotky můžou být větší. Já teďka to neodsouhlasím, protože mám připojený tablet na tu Wi-Fi, i když můžeme to zkusit. Tak, tady si vlastně zadáte svůj, svoji registraci. Registrovat se můžete buď to přes aplikaci, nebo přímo na webových stránkách a jakmile vlastně budete mít tu registraci hotovou, tak se vám otevře to cloudové úložiště. Pokud máte v aplikaci povolenou možnost vlastně sdílení dat poloze, tak se vám k fotografiím při jejich pořízení, ať už přes aplikaci, nebo pouze pokud je fotoaparát propojený, tak se vám vlastně do něj přímo ukládají informace o tom, kde jste a ty se potom zapisují do každé fotografie. Takže když si přepneme fotky, Dáme si šipku nahoru a tam najdeme informace o té fotce. Tak nahoře vlastně vidíte znak satelitu. To znamená, že ve fotografii jsou použity GPS souřadnice právě z té aplikace Snapbridge. Pokud chceme fotografie odesílat přímo z fotoaparátu, tak je potřeba v aplikaci zvolit možnost vlastně přímého odesílání že přepneme se zpátky do aplikace a tady, jak je ten autolink, tak ho rozklikneme a zaškrtneme auto download. To znamená, aby se automaticky stahovaly ty fotografie, pokud k tomu vlastně ten přístroj vyzvu. Tak. Vrátím se zpátky, přepneme se do fotoaparátu a pokud si najdeme nějakou fotografii, kterou chceme poslat, tak stačí vlastně zmášnout ičko, výběr k odeslání a teď se vlastně aplikace propojí a stáhne se fotka. Po chvilce vidíme vlastně na aplikaci, jak probíhá vlastně to stahování a v tu ránu vlastně uvidíme fotku, jak se posílá. Dokonce vidíte i, jak se stahuje z té aplikace rovnou na ten Nikon Image Space. Takže tady potom máme vlastně stažené další fotografie, přímo vybrané vlastně ve fotoaparátu a poslané rovnou. Tak já doufám, že vám toto video pomohlo a usnadnilo vám případně spojení vašeho fotoaparátu s mobilním zařízením a hlavně, že tuhle zajímavou funkci budete využívat. Vřele doporučuji vždycky, když vás aplikace upozorní na aktualizaci, ať už samotné aplikace nebo fotoaparátu, tak to určitě provést. Hodně čtěte ty informace vlastně na té obrazovce, ať už přístroje nebo toho. Té aplikace, abyste věděli přesně, co děláte, protože těch možností je opravdu hodně, tak abyste si tam třeba nevypli nějakou funkci, kterou chcete nadále používat. Tak jo, ode mě je to všechno, doufám, že vám toto pomůže a že už budete zase o něco spokojenější s vaším s využíváním vašeho fotoaparátu a všech jeho možností a vychytávek.